Ahoj, vítám vás u nového videa. Dovolte mi přenést vás do světa televizní reality show, která je plná dramatu a nečekaných zvratů. V centru našeho zájmu je populární seriál Válka skladů, která od svého prvního vysílání v roce 2010 uchvátila diváky po celém světě. Tato show není jen obyčejným zábavním programem. Je to svět, kde diváky oblíbené osobnosti čelí nevídaným situacím a musí udržet pozornost publika za každou cenu. Ve Válce skladů sledujeme aukce skladových jednotek, ale opravdové drama se odehrává jak před, tak i za kamerou. Vstupte s námi do zákulisí a objevte příběhy jejich účinkujících. Ukážeme vám, že realita televizního světa není vždy taková, jak se na první pohled zdá. Pojďme se podívat, jak si dnes vedou hvězdy pořadu Válka skladů. Dave Hester. Dave Hester se ve světě reality show proslavil jako výrazná postava, kterou diváci buď milovali, nebo nenáviděli. Ve Válce skladů hrál roli notorického rivala. Jeho agresivní přístup při aukcích a snaha přečůrat ostatní účinkující při dražbě skladových jednotek mu vynesli pověst žraloka a získal slávu díky svému typickému výkřiku, který se stal jeho ochrannou známkou. Nicméně jeho cesta v show nebyla vždy hladká. V prosinci 2012, po třech sériích, byl z Války skladů vyhozen, což ho vedlo k podání žaloby na televizní síť A&E za porušení smlouvy a nekalé praktiky, když obvinil show z inscenace a vyžadoval odškodné 750 tisíc dolarů. Hester tvrdil, že produkční tým umísťuje cenné předměty do skladových jednotek, aby zvýšili dramatičnost show. Tento právní spor skončil v roce 2014, kdy Hester vyhrál nespecifikovanou částku peněz. Překvapivě se Hester vrátil zpět do show, ale jeho příběh zde nekončí. V červnu 2020 se opět dostal do médií, tentokrát kvůli prohranému soudnímu sporu s firmou Public Storage. Zaplatil 12 000 dolarů za obsah opuštěného skladu, jen aby později zjistil, že původní majitel stále svůj nájem platil. Hester se poté obrátil na soud. Mimo soudní sály se Hester vydal novým směrem, založil si vlastní aukční společnost a stal se konzultantem v aukčním průmyslu. Jeho cesta po skončení Války skladů je plná právních bitev a podnikatelských záležitostí. Jeho zapojení do světa aukcí a schopnost stále vyvolávat pozornost ukazují, že jeho osobnost magnáta není jen televizní rolí, ale stala se součástí jeho skutečného života. Dan a Laura Dodsonovi. Dan a Laura Dodsonovi byli srdcem a duší skupiny dražitelů v populární televizní show Válka skladů. Jejich úlohou bylo dohlížet na intenzivní nabídky a nákupy všech skladových jednotek. Diváci byli uchváceni jejich tradičním, ale bleskurychlým stylem aukce a klidnou povahou, kterou přinášeli k urovnání jakýchkoliv sporů mezi účastníky. Kdo by mohl zapomenout na Laurinu ikonickou větu "Nezapomeňte zaplatit paní u pokladny", která se stala nezapomenutelnou částí reality show. Zajímavé je, že se tito dva potkali právě v dražbě kojí a jejich milostný příběh je opravdu něco zvláštního. Laura byla okouzlena Danovým charisma a jeho způsobem, jak vedl aukci. Vzpomíná si, že už v roce 96 si říkala, že si ho jednou vezme. A skutečně, vzájemná sympatie vyústila v lásku a v dalších letech společně čelili i krizovým situacím. Když Dan prodělal dvojité mozkové aneurysma, měl jen 20% šanci na přežití, ale přežil díky Laurině neustálé podpoře. Po poslední epizodě Války skladů v roce 2019 se Dodsonovi plně věnovali soukromým aukcím, kde již léta působili. Využili svou slávu z pořadu k rozšíření svého podnikání. Vedou společnost Američtí dražitelé a spravují web storageauctions.net, online centrum pro aukce skladovacích zařízení po celých Spojených státech. Nicméně, v roce 2020 je postihla tragédie, když jejich 22-letý syn Garrett byl vážně zraněn při náhodné střelbě. Garrett přežil útok, ale čeká ho dlouhá cesta k zotavení.
Tato srdcervoucí událost změnila docnovým život. Přesunula jejich pozornost od úspěšného aukčního podnikání ke zdraví jejich syna. Kromě toho čelili docnovi i dalším nešvarům, když se stali obětí kybernetického útoku, který cílil na jejich bankovní údaje a osobní informace. Naštěstí, nekompetentnost hackerů vedla k automatickému zmrazení všech kompromitovaných karet. Tyto události ukazují, že život může přinést neočekávané a zdrcující zvraty, dokonce i těm, kteří jsou ve veřejném zájmu. Daryl Sheets. Daryl Sheets, známý jako hráč, se proslavil tím, že neváhal utratit velké částky za skladové jednotky a často se mu to vyplatilo. Nezapomenutelný je moment, kdy investoval $3,600 do jedné jednotky a objevil umělecká díla v hodnotě neuvěřitelných $300,000, což byl rekordní úspěch v historii války skladů z roku 2012. Daryl měl také neobvyklý způsob, jak se seznámil s Kimber Werfel, tehdejší realitní agentkou. Při jízdě městem jí zahlédl a rozhodl se jí následovat, nejen na krátkou vzdálenost, ale na několik mil. Nakonec se jejich cesty skřížily v dopravní zácpě a Daryl jí předal lístek se svým telefonním číslem. Byl to odvážný krok, ale to je prostě Daryl. Zůstal v show po celých 12 sérií, ale po skončení natáčení se rozhodl trochu ustoupit do ústraní. Sheets si užíval klidnějšího života, ponořil se do polodůchodu a zaměřil se na své osobní blaho. Během účinkování v pořadu výrazně zhubl a prošel osobními změnami, včetně rozvodu se svou ženou Kimber, se kterou se seznámil během show. V roce 2019 čelil Daryl vážným zdravotním problémům. V příspěvku na Instagramu, který byl později smazán, odhalil boj s infekcí plic a mírným infarktem, zjistil, že trpí kongestivním srdečním selháním. Po zotavení se přestěhoval do malebného rekreačního města na hranici Kalifornie a Arizony, kde se odebral do důchodu a znovu našel lásku. Zasnoubil se s Romney Snyder, která pracovala v organizaci na záchranu koní. Život Daryla Sheetse byl jako horská dráha, velké výhry v show, zdravotní výzvy, změny ve vztazích a nové začátky. Jeho příběh po válce skladů ukazuje vzestupy a pády života po slávě v pořadu a jak osobní cesty mohou nabrat nečekané obraty. Brandy Passante. Brandy Passante si jistě pamatujete. Brandy se stala hvězdou díky své účasti v pořadu, kde spolu se svým tehdejším partnerem okouzlila diváky svými živými komentáři při dražbě skladových jednotek. Její cesta v obchodě s dražbami skladů byla jako divoká jízda na horské dráze plná překvapení a cenných nálezů, které udržovaly diváky v napětí. Po skončení pořadu se Brandy neztratila v zapomnění. Zůstala aktivní v zábavním průmyslu a prostřednictvím sociálních médií se spojila se svými fanoušky, se kterými sdílela svá další dobrodružství. Stala se nejen oblíbenkyní fanoušků, ale také symbolem odolnosti a odhodlání v muži ovládaném průmyslu. Její příběh inspiroval mnoho lidí, ukazuje, že vášeň a nebojácnost mohou otevřít cestu k úspěchu. Její osobní život však byl po dlouhou dobu bouřlivý. Otevřeně hovořila o svých zkušenostech s domácím násilím po odchodu z pořadu a dokonce si nechala udělat tetování symbolizující únik z obtížné situace. Během osobních zkoušek čelila také zdravotním problémům. V roce 2019 se nakazila covidem a otevřeně sdílela své příznaky, zdůrazňující postupné zotavení z viru. Později zveřejnila, že bojuje s Hashimotovou chorobou, což ovlivňuje štítnou žlázu a vysvětluje její chraplavý hlas v posledních dílech pořadu. Brandy také procházela smutkem ztráty svého otce v říjnu 2020, v době, kdy se vyrovnávala s emocionální zátěží svého rozchodu. Dala přednost své roli matky samoživitelky, respektující přání svých dětí zůstat mimo sociální sítě. Jarrod Schultz. I ty nejznámější osobnosti mají někdy ve své minulosti méně slavné okamžiky. Vezměme například Jarroda Schultze.
V roce 1997 se dostal do problémů se zákonem, když byl zatčen za věci jako držení drog, řízení pod vlivem a převoz narkotik. Pouhé 2 roky na to čelil podobným obviněním a nakonec byl umístěn na 16 měsíců do státní věznice. Nicméně Jerrod zažil po svém pobytu ve vězení značný obrat. Po odpykání svého trestu hledal nový začátek. Jeho teta, která vedla veřejné skladovací zařízení, ho přivedla do úplně nového světa. To vedlo Jerroda a jeho obchodního partnera Randyho k založení podniku jménem Now and Then. Je poněkud ironické, že právě když si Jerrod dával svůj život do pořádku, potkal tvůrce války skladů při hledání předmětů pro své rostoucí podnikání. On a Brandy Passante byli stálými členy války skladů, ale jejich příběh je složitější, než by si diváci mohli myslet. Přes jejich neustálé hašteření na obrazovce a dojmu, že jsou životními partnery, ve skutečnosti nebyli nikdy oficiálně ženatí. Passante v rozhovoru pro The Dead Diary prozradila, že se rozešli v roce 2018, i když tato zpráva vyšla najevo až v roce 2020. Schulz dlouho sám nezůstal. Našel novou lásku v Rochelle Beckman, barmance v baru Rush Bar and Grill, restauraci, kterou koupil v roce 2019. Nicméně v roce 2021 nastal zlom, když byl Schulz zatčen a obviněn z domácího násilí proti Passante, jak informovali média. Tento incident odhalil komplikovanou a náročnou kapitolu jejich vztahu. Ivy Calvin. Předtím, než se Ivy Calvin stal známým jako král Palmdale ve válce skladů, prošel neuvěřitelně pestrým životem, než se objevil na televizních obrazovkách v 5. sezóně pořadu. Ivy byl mimo kameru lovec aukcí. Prohledával aukce po celé zemi, aby získal poklady, které by mohl prodat ve svém bazaru. Ale to byla pouze jedna kapitola jeho života předtím, než se věnoval obchodu s použitými věcmi. Měl také krátkou kariéru jako profesionální sportovec, kde předváděl své dovednosti ve fotbalové lize a dokonce se ponořil do světa smíšených bojových umění, kde vstoupil do klece a zvítězil nad Samu Samu. Jeho kariéra dále zahrnovala trénování středoškolského fotbalu, zatímco aukce a obchodní činnost byla spíše vedlejším zaměstnáním. Rychle vpřed do roku 2023. Jak můžeme vidět na jeho facebookové stránce, bazar je stále v provozu. Nicméně kvůli pandemickým omezením se obchod přeorientoval více na online prodeje, aby se přizpůsobil měnící se situaci. Cesta Ivyho Calvina ke slavné osobnosti televizního pořadu je důkazem jeho multifunkčního života. Od sportu přes aukční okruhy až po vlastnictví obchodu s použitými věcmi a nyní obchodu v digitálním světě. Jeho příběh zdůrazňuje schopnost přizpůsobit se a změnit směr v různých oblastech. Jeho úspěch v zábavním průmyslu a jeho neustálé věnování se jeho bazaru ukazují jeho talent pro všestrannost a odolnost v obdobích změn. Mary Padian. Mary Padian udělala ohromující skok ve světě aukce skladů, když se jí podařil neobvyklý kousek. Přešla z vedlejšího pořadu Válka skladů Texas do hlavní show během její 5. sezóny. Známá jako Hledačka si vysloužila tuto přezdívku od svých kolegů na aukcích skladů díky své neohroženosti a ponoření se do méně atraktivních míst za cennými nálezy. I po svých televizních štacích se Mary nevzdálila od svého lovu pokladů. Nadále hledá skryté drahokamy v neočekávaných koutech a prodává je se ziskem prostřednictvím svého podniku Nálezy od Mary pod heslem Úžasné poklady. Specializuje se na doplňky interiérového designu, kde připravuje eklektickou směs ručně vyráběných, starožitných a unikátních domácích potřeb, objevených během jejich texaských expedic. Ale dosah Mary přesahuje hranice Texasu. Aktivně se podílí na práci s organizací Ubuntu Life, která podporuje děti se speciálními potřebami v Keni. Ve spolupráci s nimi Mary propaguje a prodává ručně vyráběné náramky a tašky v tradičním stylu. Prostřednictvím těchto partnerství nejenže rozvíjí svůj talent pro vypátrání cenných předmětů, ale také rozšiřuje své úsilí směrem k charitativním aktivitám, čímž má smysluplný dopad daleko za světem dražení skladů.
Tyto odhalení odhalují zákulisí životů obsazení války skladů. Ukazují, že i když měli za úkol udržovat diváky v napětí, museli se vypořádat se svými skutečnými životními bitvami.